Hezký den, opět vás vítám na našem kanále Fairplay Cars a dnes bych vám chtěl představit další auto, které máme v naší nabídce a je to zase auto dle našich standardů. Je to Škoda Octavia, ovšem trošku speciálnější. Je to varianta Laurin a Clement. Tohle auto má najeto 29 800 km a je stále ještě v záruce, a to do září 2023, anebo 100 000 km. Je tam tedy připlacena ta prodloužená pětiletá záruka, protože jinak je to auto ze září roku 2018. No a nutno říci, že opravdu za tu dobu toho mnoho nenajelo a podle toho to auto také vypadá. Normálně vám říkáme, že na každém autě vám ukážeme alespoň nějaký nedostatek, nějakou drobnost, která není úplně stoprocentní, ať je to nějaká tečka od kamínku, drobný škrábanec, odřené kolo. V tomto případě z takového nebude. Tohle auto je opravdu ve stavu nového vozu. No a pod kapotou se nachází ta osvědčená klasika, která u trojkových Octavii byla, tedy 2 litr TDI. V tomto případě ve spojení se 7-stupňovým dvouspojkovým automatem s mokrými spojkami, tedy je tam DSGčko, no a poháněna jsou přední kola. Původním majitelem tohoto auta byla přímo továrna, tedy Škoda Auto. No a poté šlo po jednom roce k velmi pečlivému majiteli, který si na něm třeba změnil dodatečně olej ještě nad rámec té běžné údržby, která je předepsaná. Z hlediska jiného než standardního servisu, tak na tomto autě bylo akorát měněno čelní sklo. A tady můžeme vidět, že tady je AGM lepší baterie a to je kvůli příplatkové výbavě. To auto má samozřejmě kompletní servisní historii z autorizovaných servisů. No a nutno říci, že teď je asi na čase, abych vám řekl, čím se ten Laurin a Clement, tedy nejvyšší výbava, která pro trojkovou Octavii byla dostupná a u té čtverkové ještě vůbec v nabídce není, tak čím se vlastně liší a co je na ní zajímavé a speciální. Začněme zvenku, kdy samozřejmě jde o to, že to auto má nějakou nejvyšší možnou výbavu, takže jsou tady nejlepší ledková světla. Nechybí speciální kola, která jsou určená právě pro Octavii Laurin a Clement. Na běžné Octavii nenajdete. No a pak jsou tady značky. A v neposlední řadě tohle auto má i vůbec tu nejdražší příplatkovou barvu, která byla pro Octavii Laurin a Clement dostupná. Je to barva ze speciálního lakování. No a další věci, tak ty si ukážeme vevnitř. Specialitou interiéru je jeho zbarvení do takové temně hnědé barvy. A to včetně palubní desky, včetně tady madel, výplní dveří. Jsou tady ještě navíc takhle černé lišty Piano Black. No a samozřejmě jde i o sedadla, která mají takovou broušenou kůži, jsou různě prošívaná, mají vyšitý emblem Laurin a Clement. No jednoduše vypadá to tady o něco honosněji než v té běžné obyčejné Octavii. Z hlediska běžné výbavy, tak tohle auto je opravdu vybaveno velmi dobře už bez nějakých dalších příplatků. Tedy Laurin a Clement má adaptivní tempomat, je tady multifunkční volant, asistenční systémy. V tomto případě je tady i ten virtual cockpit, tedy digitální přístrojový štít. Nechybí audio Kanton a třeba nastavení jízdních režimů. No a specialitou i tohohle konkrétního kusu je ještě nezávislé topení, což je věc, která se zejména teďka v zimě velmi hodí. Je to jedna z mých oblíbených položek výbavy. No a samozřejmě pak jsou tady takové ty běžné věci, jako je nějaký organizér, ten síťový program v kufru, prostě takové ty praktické věci, kterými vždycky Octavia uměla okouzlit. Příjemné je, že se myslelo i na cestující vzadu, kteří také sedí v těch tmavě hnědých, broušených sedadlech z kůže a nechybí tady ani vyhřívání zadních sedadel a 2 USBčka. Mimochodem víte, co je tohle? Zaplombováno tento tvar. No ono je to poměrně jednoduché, hned vám to ukážu, protože tohle auto má i
montážné zařízení. No a tady v této kapse, respektive v tom papíru, se nachází dodatečná třetí SPZ-ka, kterou byste měli mít, když vezete kola. Jo, když máte takový ten držák na tažné, na kola, měli byste k tomu mít třetí SPZ-ku. Tak právě ta třetí SPZ-ka je tam ukrytá. Nicméně, když se na to podíváme, tak to tažné nebylo nikdy použito. Tudíž to auto má i ve výbavě tažné zařízení, ale ještě ho nikdo nepoužil. Tohle auto jsme pořídili v rámci našeho výkupního formuláře, který najdete na stránkách fairplaycars.cz. I vy tam můžete posílat svá nelakovaná, nebouraná auta v perfektním stavu, které chcete prodat. V tomto případě ho pán prodává jenom proto, že dostal služební auto, no a tak využil našich služeb. No a co se týče samotných těch historek, jak vy často říkáte, no jasně, vy to říkáte jako, že máte auto po doktorovi z Německa, ne, tak my jsme s těma lidma reálně v kontaktu a ptáme se jich na to, proč to auto prodávají, a často to jsou lidé, kteří nás sledují, tak proto vám potom chceme přenést, jak to vlastně je. To, co říkáme, tak opravdu si můžete snadno ověřit, že to tak je. Stejně jako minule nějaký pán říkal, že Golf GTI, který jsme pomáhali zprostředkovat, prodat, takže to je auto, které vlastně ani jako neexistuje, že už je prodané a že my si jenom děláme reklamu, no tak můžete vzít své peníze a jet si to auto klidně koupit, to není žádný problém. To tam nemusíš dávat, ale můžeš. Podle původního majitele bylo tohle auto provozováno v zimě pouze jednu sezónu, tehdy, když to hned první rok vlastnila samotná Škodovka, tak se pojďme podívat, jak vypadá podvozek. Na prodej tedy máme málo jetou, dobře vybavenou a krásně zachovalou trojkovou Octavii, která je v perfektním stavu. No a stojí stejné peníze, jako kdybyste si šli dneska koupit plně vybavenou litrovou novou Fabii. Ano, to auto je stále v záruce a myslím si, že svému majiteli poslouží velmi dobře. Veškeré informace o tomto autě najdete v inzerátu, který je v popisku videa. No a auto je v současné době k vidění ve Valašském Meziříčí, ovšem k vážnému zájemci jsme schopni ho dopravit do Prahy, abyste to měli blíže.